Takže čau, jsem Medi a vítám vás na kanále Football Reading. Dnes se opět podíváme na posledních asi 10 nebo 8 rozborů na mojí facebookové stránce Football Reading. Moje facebooková stránka Football Reading se zabývá těmito rozbory, které dneska uvidíte, tak tam když dáte like a nic vám neunikne. Jako první rozbor tu mám rozbor predikce skupiny E, kde je Bayern, Ajax, Benfica a Atény. Následující den jsme si rozebrali další skupinu, tedy skupinu F, kde jasně favorizují Manchester City, který však nečekaně hned první zápas prohrál s Lyonem. No a dále jsme si rozebrali hvězdu pátého kola anglické Premier League a podle mě to byl Eden Hazard, kdo si zaslouží toto ocenění, takže jsem ho tady rozebral pro vás. Dále jsem rozebíral skupinu, ve které jdeme Viktorii Plzeň a málem jsme to trefili, jelikož málem fakt tu jednu výhru udolala CSKA, bohužel to nevyšlo a teď to bude být Viktoria, velice těžké, uvidíme. No a další rozbor dělal fanoušek, který si pro mě připravil rozbor Džinaka, takže určitě zajímavé, přečtěte si ho tady. Dále je to predikce poslední skupiny, tedy skupiny G, tedy jdeme Juventus, teda skupina H, Juventus, Manchester, Valencia a Young Boys Bern. Následuje Roberto Firmino, kterého jsem rozebral, jakož se mu poslední dobou dost daří. Důkazem je jeho krásný gol proti Paris Saint-Germain, který rozhodl, že si PSG neodveze ani bod za remízu. No a dále hvězda prvního kola Ligy mistrů a Lionel Messi. Tady asi není o čem. Mohl jsem dát Rafaela Leca nebo Paula Pogbu, ale zvolil jsem jeho kvůli tehdejku proti Eindhovenu. No a poslední rozbor je opět rozbor fanouška, tentokrát Iker Casillas, o kterém se tady přečtete hodně zajímavých informací. No a toto by bylo pro toto video všechno, já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.